Lock. Je tady další trezor. Dokonce další lockpick. Je to něco kromě odpadku a nábojů. A flare guny. A... počkat. Hellfire, to je něco jiného. Ale teda nebudu to brát za brokovnici. Brokovnici bych si... vzal zpátky, děkuju. To to trvalo. Tak, kolik peněz máme tady? 197, no. Taky je slabší průměr. Ano. Vylepšíme si u tebe rovnou, pokud to tu máš, nemáš. Co bych si vzal? Tohle je opravdu obtížný už. Damage boost na RPG. Tak jo. Má to nám být teda ještě na něco jiného, jim? Damage boost na brokovnici. No ne. To jsem si nemyslel, že to ještě půjde vylepšit. Hned se mi to dal ochutnat. Měli tu šanci okusit můj nově vylepšenou brokovnici. Ale stěžovali si. Mr. Comstock, when we next meet, it won't be to parley. See, I went out to that hall of heroes to scalp your false shepherd for you. Turns out though, DeWitt speaks Sioux. He helped me to swap words with this crippled child I've been, looking after. Now, after hearing how the kid has fared in your city, I'm thinking when we take your pelt, I'll let him hold the knife. I'll kill you! On mě sem přišel zabít. Taky dobrý vědět. Máme tady dalšího nepřítele. Tohle byla nějaká kantýna? Nebo restaurace? Vypadá to tak. Jsem s nima. Thanks. To bych nečekal, že když otevřu tady nějakou místnost za tři zámky, že to bude tak obrovsky. Pokud teda neměl být vyloženo. Ale, hele, co? Columbus Greatest Sciences introduce to Twin, Nějací fyzikální doktoři. Teda doktoři věci. Emporia. Fortune, Faithful, Family. Tak to máme něco k těm dvojčatům, co se tady pořád náhodně objevují. Už nemožně a radí nám. Jaký proto mají důvod? Proč nám radí? Tak, máš ještě něco na brokovnicu? To asi už ne, to už se mi vyplýtval, co to šlo. A potom si asi vylepšíme... Hítra ani nemáme. Vezmeme karabinu, já nevím, jestli to někdy najdu. A pistoli taky nikdy nepoužiju už. Zdraví máme, ale dám si čipsy. Už jsem je dlouho neměl, měl jsem chuť. Počkat, tohle jsme otevřeli. Tohle jsem prozkoumal, je dobrý. Na konci můžeme vidět dovnitř. A tady se nám pořádně něco lesklo. Další trezor, tyjo. Tak teď už je opravdu trácím. Tady je tolik zásob, že? To mě nutí myslet si, že to bude fakt nějaký obrovský boss fight.
Každý vám teďka dali všechno skoro zadarmo. Jsou tady všude mašiny na vylepšování zbraní. To mě připadá jako připravování se na něco většího. Hele, už jsi mě všimli? Dude, now! Done. Tak, rozestřílej je robot, který je střílená pro mě slabší. Au, mě zrovna netrestlo. Třeba něco udělal. Haha, kam jsem to Boom! Teď boom. No tak, si. Díky za salc. Lockpick. Už mám zase pět. To je hitr, nechci hitr. Chudák robot to nepřežil. Jaká škoda. Ještě nám mohl posloužit. Tady je to všude zavřený. Máme tu koš. Nám bude dobrý konice. A další abrite. To je už třetí teďka po sobě. Teď už je to úplně jasné, že tady bude něco většího. Musí být, protože jinak by tohle to nedávalo smysl, tohle to všechno. Tak, teď máme karabinu vytuněnou asi úplně jak to je. Tady to vypadá jako, že je 4 ze 4, už všechny svítí. Tak si bych měl začít používat. Díky. Got it. Zadu vyčíli mi, jo? That'll do! To zabilo. A mě taky. A tentokrát nás oživuje Elizabeth, ale teda s novým účesem. To je super. Můžu vůbec nějak zemřít? Ne, mě dostal tam tady jeden chudák. Který nějakým omylem přijde. Ne, nechci víc. Jsou tu asi dva. Ne, to je další skupinka, ale ti jsou zase docela daleko. Vůbec nemusel být u toho hlavního dění. Před chvílí. Ještě na mě zbíže přebíjíš. Elizabeth! Mě opravdu vystrašíš a já po tobě nepůjdu. Když mi to takhle řekneš. Chlapi. Proč ti letí šilenci zabijou nevinný lidi? Nevinný lidi? Města Kolumbie. Tohle zvrátím. Teď už bych možná radši hrál. Nechci říct hrál, spíš byl s těma policajtama. Ti takhle zbytečně lidi nezabíjeli. No, teď to nebylo zrovna vhodné. A co jste vůbec vzali těch děláš? Jak to, že to neodhazuje? Je další. Tohle to odhazuje, aspoň že tak. To je super. Chvilku zkovám, počkám, se musím naběštit. Je to tady? Bum, vybouchni. Už cipni. Ne,
Oh, já nemám žádný salc. Já jsem si myslel, že mám. Byla chyba. A kde? Kde vůbec? Au, měl jsem ti přímo do včely. Jsem ti pomohl, co? A vybouchni si, ty pryč. Tak, padni na zem a tam tě dorazíme. Doufám, že si máš lékárničku. A, tam se i lockpick. Ten druhej, kde skončil? Kde skončil ten druhej, tady? Jo. To je rozhodně loot z těch firemenů. Což by měli mít měli být paradoxně hasiči, je? Fireman hasič, nebo je to firefighter? Možná, že oba dva výrazy se používají. Ne, nechci voligan. Já se to snažím jen trochu prozkoumávat a mám z toho úplný prd. Počkat. Ne. Mám z toho tuhle kancelář. Která je úplně prázdná. Až na tyhle ty... Třeba těch 8 nebo 6 orlů. Výborně, aspoň lockpick tady byl. Tak to zase nebylo úplně takový mrhání naším časem. Cover. Tak dostáváme se tady na ruce, třeba tady za zajímavé věci. Daily Docking a Schedule. Aha. Tohle je... každodenní... dokovací to budou asi tady nějaký ty... Skyliny s těma kontejnerama. Jakože dovážet a rozpis. Toto je asi příjezd a odjezd. Tak jak to vypadá. To už byla moc rána, když to otevřeš. A já bych měl ještě vyzkoušet, jaký dymž dávat. Co je tady? To byl sniper. Ne, byl to sniper. To mého rozhodně trefilo. 600? To není špatné. Au! Jsi trefil, chlapec. Ano tak, když jsem poukal tenhle dobrý plazmik a je skoro po mně. Musíme tenhle teda potom. Dobrý, tak nic. Já vím, že to potřebuju. To mi nemusíš říkat dvakrát. To mi nic nedělá. To mají nedostřelí? To není možné. Musím taky někdy dojít náboje. Tohle muselo zabít, nějak tohle to už není možné. Jeden pik, co tam najdeme? To je nějaký obchod. Šáka má s postavičkama, jsou zase těhle ti dva skautici. A pozdě tam nic, když už jsi mi to otevřelo. Co to můžeme vyrabovat? Electric touch, 50% šance, že mele target is stunned. Vixim blablabla. 50% šance na to, že když použiju maile, tak svůj cíl zastunu, já nevím, je to ani česky. A 3 vteřiny mu nebudu asi moc nic dělat. Ne, vulnerable, to spíš, že bude zranitelný, obráceně.
Já moc maily nepoužívám. Hele, to je ta ženská. Ty dvojčata. What Comstock failed to understand is that our contraption is a window not into prophecy, but probability. But his money means a Lutece field could become the Lutece tear, a window between worlds, a window through which you and I might finally be together. A teď jsem našel co? Za další lok. Ronald Frank, to nevypadá jako ten druhý. The bastard snuck in while the Vox was shooting up the place and took my girl! Got her locked up in the salty oyster, his hidden closet he keeps all his treasures. Just need to hit the button under the register to open it, but... Au. No tak, ty uděláš. Sniperovka.